být. Tady. Tady natáčí. Držet, protože mám psa a ty si to tam házej. Já to toho podržím. Ne, házej. Krásný papričky. Takový, když... Vokstra. Co to je, do piči? To mi nerozumím. Tak a kdo by chtěl, tak to by si mohla dát Aletko tady tvarohovej poláček. To je život. To je život. Ale to je život. No tak musí říct, tady je táble. Ty vole, ty lidi nejsou normální dneska. Co to je to jako rádio? Ty vole, nešťouchej do toho, ne, vole. To si vyfoť, to si měl fotit, no, celý, si měl fotit celý ten proces. Jím 4 chleby na jednou, kámo. A co ty, ten trsík prostě, no, já třeba banány mám hodně rád. No. No, tak jo, dobrý. Ty vole, jo. Fakt se to stalo, Já to tomu taky jako ještě furt nemůžu věřit. Stalo se to, že jo? To chcem pítáno, ten takovej modrej, něco takovýho. No, když se něco stane, tak se něco stane. Hold. Jolo. Ještě to chce. Ještě to není.
No už tejká, hele. Co s tím budem dělat, ty? Průšvih. Podle mě peroxid úplně vymývá mozek. Bacha na to, bacha. A ty často se teda bacha peroxiduješ, když už takhle mluvíš, ty vole. Bacha. Kuňku, dáme si okurku. Já vidím prdel. Co děláš? Ty vole, ty přesně víš, co potřebuji. Tady natáčí prdel, Já trošku odbočím od toho hlavního tématu. Já bych chtěla poděkovat všem vám, kteří jste se sem dnes... To by mě mamka, kdyby tohleto viděla, tak mě asi uškrtí. Hold on, máš korporátní malinovku, malinovka je prostě jenom originál. Tisíc, nikdy ne jedna. Always drunk and always high, that's the way I wanna die. Always drunk and always high, that's the way I wanna die.